Já děkuji za uvítání, já jsem Štěpán Bechynský, já u nás normálně pracuji ve společnosti Microsoft, já jsem trenér, já školím lidi a nějak mě začalo bavit vaření, jinak tu fotku, kterou tady teďka vidíte, tam Hodyho, tak tohle je z InstallFestu, protože nějakým způsobem jsme se domluvili, že já něco bych mohl pro lidi uvařit. A pak z toho vznikla taková tradice, že teď jsem letos jsem vařil podle mě už na InstallFestu, a že jsem prostě začal nějak takhle pro vás vařit. A vlastně mě hrozně zajímalo, jak to celý funguje jako profesionálně. Jo. Takže já jsem chodil na kurzy vaření, začínal jsem v Rediznu v Praze, byly úplně první kurzy vaření pro veřejnost, dělal Jirka Štift. To je někdy rok 2004-2005, tam jsem se potkal s Romanem Vaňkem, začal jsem chodit do Pražského kulinářského institutu, tam vlevo nahoře vidíte fotografii, kde v Pražském kulinářském institutu již jako vyučený kuchař jsem začal chodit pomáhat, dokonce jsem se podílel i na jedný z kuchařek a prostě celý to dospělo k tomu, že jsem se prostě před pár lety vyučil kuchařem, chodil jsem normálně na učňák tady v Praze, chodil jsem do Braníku, rok jsem vařil na praxi u Vaška Friče v Čakovičkách, pak jsem začal docházet do Pražského kulinářského institutu jako pomocný kuchař. To, co bych vám tady chtěl vlastně hlavně ukázat, že ta česká kuchyně, tím jak jsem programátor, tak ona ta česká kuchyně má vlastně návrhový vzory. Stejně tak, jako používáme návrhové vzory při programování, tak i ta česká kuchyně ty návrhový vzory má. A ten základní návrhový vzor je UHO, univerzální hnědá omáčka. To je základní návrhový vzor české kuchyně a s tím uděláte všechno. Tak podíváme se trošku do historie. Jak to vlastně s tou českou kuchyní je? My jsme tady prostě máme tu českou kuchyni, tu výbornou. Ale jak ono to s ní ve skutečnosti je? A samozřejmě všichni asi víte, že jsme byli rakousko-uherská monarchie, takže většina těch jídel, co tady vaříme a považujeme za ty naše české jídla, právě pochází z té rakousko-uherské monarchie. Jo. Samozřejmě to ovlivnění je obrovský. Pokud pojedete do Bavorska, tak tam to jídlo je v podstatě stejné jako u nás. Jo, pokud pojedete někam prostě Vídeň, tadle zase Rakousko, to jídlo je tam strašně podobné. Na druhou stranu máme zase jídlem obrovské množství jídel, které k nám prostě přišly od někuď. Takže když si vezmeme takový ty naše klasické jídla, co považujeme za český, tak ono asi na rovinu, to, co bych já nejvíc považoval, to klasické české jídlo, jak je svíčková. A tušíte, jak se dřív dělala svíčková? Prostě svíčková vždycky bylo sváteční jídlo. Jaký maso se používalo do svíčkový? Jaký? Mletý. Svíčková se dělala s mletým, ta se dělala normálně se sekanou. Jo, když se podíváte na receptury z první republiky, tak to, co my považujeme prostě za to naše echt jídlo, do který se by měla dávat ta svíčková, ten sval, ten vnitřní takhle tady, z té krávy nebo z bejka, tak to bylo normálně, byla sekaná. Sekaná bylo prostě sváteční jídlo a prosím vás, dosekané patří telecí maso. Pokud nevěříte, mám tady normu z roku 1954. O těch normách se tady ještě budeme bavit dneska. Samozřejmě guláš ten pochází z Balkánu. Jo, a vždycky, když já jsem dřív pracoval pro region střední a východní Evropa, takže jsem prostě měl zákazníky v Srbsku, v Bulharsku, samozřejmě v Maďarsku, prostě že jsem objížděl ten Balkán. Vždycky došlo na guláš. Každý ho dělá jinak, každý má ten svůj guláš. Náš guláš je fakt jiný než ty ostatní guláše. Jo, z hlediska toho, jak se vaří. Řízek pravděpodobně přichází až z Itálie. Jo, takže jako ten klasický šnicel, jak si tady dáváme, jak to pochází od někud z Itálie, dostalo se to k nám přes Rakousko. Smažák jsem nedohledal, ale smažený sýry se dělají tady i ve Francii. Jo. Je otázka, kdo byl první. Takže jako ten klasický český smažák, to jsem nenašel. Pak takový ty různý, samozřejmě ty český jídla jsou takový ty různý lokální speciality, jako je prostě bramboračka, kyselo, valašská kyselica,
že jsou prostě tyhle jakoby ty lokální jídla, můžeme považovat samozřejmě za hodně český. A většina těch lokálních jídel, nebo těch krajových, abych byl úplně přesnější, těch krajových jídel je o tom, jaký měli zrovna dostupné suroviny. A většina těch krajových jídel je sezónních. Jo, že prostě nebyla lednička, že no, tak prostě to, co bylo, tak to jsem zpracoval. Jo. Tak, až sem přijedou vaši známí a dají si ten trdelník, ten prostě ten pravý český trdelník, tak prosím vás, pravý český trdelník, tradiční český trdelník, děkuji, tak tradiční český trdelník je Rumunsko, Rumunsko-Maďarsko, tohle rozhraní. Jinak viděl jsem tradiční estonský trdelník, viděl jsem ho v Litvě a teď jsem byl prosím vás na Oktoberfestu o víkendu, minulý víkend jsem byl na Oktoberfestu a nebudete tomu věřit, mají tam trdelník. Já myslím, že tam, ale tam fronta nebyla rozhodně u toho stánku. Jako to ne. No a to, co máme tady hodně speciálního, to je úplně to na konci, my máme úplně speciální knedlíky. Jaký tvar má knedlík, když jedete mimo Českou republiku? Mimo Českou republiku je to koule. My máme ty krásný, dlouhý, krájený na plátky. A měli jsme kolegu jedno, který byl Američan, a když jsme šli do hospody, tak on si vždycky dal ten obrovský steak a jako přílohu si dal 6 houskáčů. Jsem mu říkal jako... On říkal, nejlepší bílý chléb, co jsem kdy jedl. A my si představte toho frajera, jak má tu půlku krávy a teď v ruce přikusuje a debužíre prostě nad houskáčem. Jo? Knedlíky máme fakt hodně jiný oproti jako tím, primárně tím tvarem. Jo, samozřejmě, když pojedete typicky hlavně to Bavorsko, tak tam budete mít zemlknédl, což je vlastně náš houskáč plus minus. Jo, pak tam mají knedlík, který je podobný našemu karlovarskému, mají výborný bramborový knedlíky, ty mají jaký trošku oslizlejší než my, jo, ale tohle se tam poměrně, podobný. Tak. Vlastně po druhé světové válce, kdy jsme tady měli prostě vládu jedné strany, tak vlastně došlo k tomu, že se všecko plánovalo centrálně a všechno se normovalo. Takže pamatujete si, prostě starší z vás si pamatujou, prostě na nádražka byla čtvrtá cenová. Já ty cenové skupiny, které tady máte vypsané, ta první A, první, druhá, třetí, čtvrtá, tak to bylo o tom, kolik tam ty jídla stojí, občas jak jsou kvalitních surovin, ale v principu se vařilo podle tohohle z toho. Tohle z toho je, jmenuje se to materiálové spotřební normy, a tohle je kuchařka z roku 1954, je to už druhé vydání. První jsem nesehnal. A tady tohle to jsou recepty, podle kterých se vařilo podle standardu. Že všude se vařilo stejně. Kdo z vás chodí do menzy? Tady. Možná to bude v trošku nový variantě. Jo? Tohle je menza. Tohle je školní jídelna. Je to úplně boží, žádný jiný národ, pokud vím, to nemá, je to úplně fantastický. Ale musíte umět vařit. Když neumíte vařit, podle toho fakt neuvaříte. Za chviličku uvidíte ty recepty. Takže tohle z toho prostě došlo k nějaký takovýhle standardizaci. A vlastně, když s tou standardizací projdete, když tyhle knížky začnete pročítat, tak tam vlastně zjistíte, že máte, ty návrhové vzory jsou tam úplně jasně daný. A já když jsem chodil na učňák, tak za prvý, když vám dítě řekne, že je na gimplu a je úplně vyřízený, že mělo jít radši na učňák, ať zůstane na gimplu, gimpl je lehčí. Učňák kuchařské je totální peklo, zejména závěrečné zkoušky. A další věc je ta, že protože tam nechodí úplně bystrý lidi, nechci se nikoho dotknout ze svých spolužáků, co jsem tam měl, tak tyhle normy jsou úplně extrémně jednoduchý. A furt se tam opakuje to stejný. Pořád to stejný. Pořád to stejný. Takže když z tohohle odvaříte pár jídel, jako vaříte cokoliv v celém tom, neříkám, že to bude ze začátku úplně k jídlu, ale nějak to půjde. Co je zajímavé, už v těch 50. letech ta norma byla rozdělená na dvě, ty receptury, respektive gramáže, byly rozdělený na dva kusy, A a B. Ačko byly ty, kteří jako seděli v kanceláři, menší porce regulérně, ten nepotřebovali se vyžírat. No a ty, co makali, ty dělníci, tak ty měli normálně v těch normách větší porce.
A tohle už je tady dodržováno od 50. let, což je poměrně taky unikátní věc, že už tehdy se vlastně myslelo na to, aby si lidi prostě jedli nějak zdravě. Jo? V těch nových normách pak máte ke všemu kalorické hodnoty. Jo. Další zajímavá věc, ono to tadyhle můžeme, tohle k tomu se dostaneme. Ty gramáže jsou tam pro 10 lidí, to uvidíte za chviličku. To, co samozřejmě po roce 89 tady došlo k výrazným změnám, lidi začali prostě, chtěli líp jíst, byly tady prostě nějaké větší možnosti, tohle jsou tady jenom nějaké starší čísla. Ale obecně pořád platí to, že to, na čem nejvíc lidé šetří, je jídlo. To je to nejjednodušší. Takže můžete mít, jak tady mám jako ukázku, takový to kuřátko, který si koupíte pěkně někde v Lidlu v akci. Ono moc masa na sobě mít nebude, takový tenoučký prsíčka to má. No a nebo si koupíte kuřátko, který někde běhalo, typicky se sem vozejí z Francie. To kuře ale bude stát za kilo stejně jako hovězí. Jo, jsou tam brutální rozdíly potom. A můžu vám říct, že i chuťově. Jo, ten rozdíl je fakt obrovský. Že i kuřecí maso může být opravdu dobrý. Ale je to vlastně pořád, je to to, jak většina lidí na tom prostě šetří. Jo, je to nejjednodušší prostě způsob. Tak. To, co bych já označil, že za klasický český jídlo, nějaký flák masa, jakýhokoliv, k tomu je omáčka. Ve omáčce musí stát lžíce. Jo, prostě pořádně zahuštěná, že jo? A příloha. Jenom když budeme přemýšlet o těch přílohách, proč si myslíte, že jako ty běžné přílohy tady máme, ty knedlíky, rejži a zejména všemi milovaná kolínka? Výplň dál. Výborně, to je ono. Do toho nasáknete krásně tu omáčku a na druhou stranu jako knedlík jako takovej vyrobit nestojí nic, jo. Půl klasický houskáč, půl kila mouky, 250 ml mléka, jedno vajíčko, 12 gramů droží, trocha soli a máte hotovo. Na kraji je tam rohlík starý. A máte hotovo. A z toho půl kila uvaříte, z půl kila mouky uvaříte prostě pro 8 lidí. Jo, knedlík. Jo. To samý kolínka, že úplně výborný byl, jak vám ty kolínky vždycky propláchly tou studenou vodu a že jste to jedli a že z půlky kolínek vám tekla studená voda. Z druhé půlky vám tekla voma. No, ježišmarja. No. No a samozřejmě ta rýže, pte se do toho krásně nasákne ta vomáčka. No a tím se dostáváme k tomu podstatnému. Tak. Tohle, co tady vidíte, je úplně nejzákladnější recept na uho. Tohle, co vidíte, je uho. Hovězí plátek přírodní. Jo, to je to tvrdý hovězí maso, který jste dostali ve školní jídelně. Na to kydnutá ta hnědá omáčka a k tomu ty kolínka, z kterého teče studená voda. Jo? Tohle je uho. Když se tady na to podíváte, tak tohle je hodně stará receptura a vidíte, že tady prostě mám napočítaných prostě 10 porcí. No tak prostě vy víte, že vám do závodní jídelny chodí 300 strávníků, no tak to prostě vynásobíte a podle toho se prostě jede. Jo. Když je ten kuchař trošku příčetnej, tak jako laboruje s množstvím soli a s množstvím nějakého koření, jinak v těch velkovýrobnách, prosím vás, jsou tady doteďka, jsou jídelny, kde se vaří třeba 2000 jídel. Jo, na rozvoz. Jo, pokud půjdete do Mladé Boleslavy, tak tam na tu směnu taky budou vařit větší stovky jídel. Tak se to normálně, tohle, se takhle, jak to vidíte, se to tam prostě sype. A to chodíte do dobrý jídelny, protože to uho se dá koupit v prášku, jenom to rozmícháte s vodou. A to je dobrota, ty vado. Tady vidíte úplně to stejný, akorát z knížky z roku 2015. Je to slovo od slova. Jo, vidíte, hovězí zadní. BK je bez kosti, tady je KU akorát změna. KU znamená kuchařsky upravené. To znamená bez kosti a odblaněný. Jo? Jo, ale jedu, vidím, co mám přesně, prostě co dělat, vidíte, jaký přílohy k tomu a tady vidíte ty dvě hmotnostní normy.
Jo, ta tady v té starší není. Tak. Takže jak pro vás funguje návrhový vzor všech českých omáček, nebo omáčky všech omáček? Ten základní postup je, vy potřebujete, jako aby to za něco stálo, vy potřebujete do té omáčky dostat nějakou chuť. Tak, co je nositelem chuti? Tuk, výborně, protože v tom tuku se nám všechno krásně rozpouští. Jo, ve vodě, jako když vezmete prostě, já nevím, mletou papriku, nasypete ji do vody, tak to udělá, že jo, suspenzi. Jo, suspenzi, protože se to nerozpustí. A když tu papriku dáte do tuku, tak ona se tam rozpustí. To samé, když děláte jížku, jížka se dává do tuku. To z nás máme jížku a máme záprašku. V jížce je méně tuku než v záprašce, jestli si to dobře pamatuju. Jsou tam jiný poměry, jo. Ale prostě v tom tuku se nám všechno rozpouští. Takže vy potřebujete dostat ten tuk, teda potřebujete dostat tu chuť. Chuť mám v tuku. A v čem máme hrozně moc, proč nám chutnají smažené věci? A protože tam dojde k nějaké chemické reakci, to je to opečený. Akrylamidy, slyšeli jste? Akrylamid, to je vlastně, jak když něco začnete opejkat, tak se nám začnou prostě dělat ty cukry, udělá se nám ten karamel, a to je to dobrý, to je to, co nám chutná. A samozřejmě lékař vám řekne, že to jíst nemáte. Takže tady vlastně dochází k tomu, že vy začínáte typicky tím, že vy na tuku, nejlépe na sádle. Jo, není lepší tuk na smažení, než je sádlo, protože má daleko vyšší teploty, vydrží než oleje. Nejhorší olej, který můžete použít na nějaké smažení a tepelné úpravy, je olivový. Nejlepší je řepkový a úplně nad tím je prostě sádlo. Případně pokud máte šanci se dostat k tuku k hovězímu loji. Bifteček. Nebo na morku bifteček. Yeah. To je fakt trošku jiný potom chuťově. Takže ten postup je jako je, že vy to opečete, to maso. Jo, typicky tady uděláte si pláteček, pěkně ho opečete. Teď to maso, teď ty postupy se můžou lišit. Ale v principu je o tom, že vy to maso musíte udělat měkký. A buď to mě, takže to maso se potom dusí. To znamená, zaleje se to vodou a začnete dusit maso. Jaký je rozdíl mezi dušením a vařením? Přesně, dušení máte daleko méně vody a vlastně vám tam třeba někde kus toho masa kouká, dělá se to pod pokličkou, že se to částečně dělá v páře. Jo. Pokud máte rádi tyhle dušený masa typu guláše, to je guláše klasický dušený pokrm, tak pořiďte si litinový hrnce, který jako líp rozvádějí teplo. A většina těch litinových hrnců má nahoře na té poklici takové jako výstupky, takže to z toho nádherně prší zpátky. Já fakt to nemusíte potom vůbec podlejvat, vydrží to úplně bez podlejvání. Takže vy potřebujete to maso udělat měkký. Tohle je samozřejmě problém, protože typicky v těch školních jídelnách nebo v těch prostě provozech, v těch velkovýkrmnách, tak oni tam za prvé nekupují moc kvalitní maso. Jo, prostě vezme se nějaký, který prostě je. A speciálně ty hovězí masa, když to máte prostě někde z té kejty, tak prostě ty masa, když se blbě udělají, oni jsou tvrdý. Jo, znáte, takový ty flek, prostě to, i když to maso vypadá krásně libový, ono to nejde uříznout, nejde to rozžvejkat. Takže to dušení je poměrně kritický, chcete mít to maso měkoučký. A to maso pouští hodně vody. Já jsem třeba teďka jsem byl u kámoše, tam jsme si dělali normálně vepřo knedlo zelo. V podstatě stejná receptura, akorát tam vyměníte hovězí za vepřový. To v podstatě úplně to stejný. A tam, když dáte opravdu veliký kus masa, on vám hodně vody pustí, takže vůbec nemusíte podlejvat. Některé ty masa prostě ty vody pustí fakt hodně, ale u těch plátků to podlejt chce. Takže řekne to, hele, maso je měkký a teď přijde to uho. Takže maso se mi vyvařilo ve vodě, byl tam nějaký tuk, to maso by mělo být trošku jako opečený jako na barvu, ale už to prostě dává ten tu chuť. No a teď je to kouzlo, vy to maso vyjmete. A všecku tu tekutinu, co byla, vy musíte dát pryč, musíte to vydusit zpátky na tuk. A teď přicházíte návrhový vzor. Jakmile to máte vydušený na tuk, to znamená v tom tuku máte chuť toho masa, tak teď záleží na tom, co chcete dál vyrábět, podle toho tam sypete další věci. Klasika je, to nejzákladnější uho je takový, že vy tam jenom to zaprášíte moukou, tu mouku orestujete na barvu, aby to bylo prostě ta omáčka byla hnědá, zalijete obyč vodou a necháte 20 minut provařit.
to je uho. Uho není nic jiného, než v podstatě upečená mouka na tuku, v kterém bylo maso, to zalitý vodou a to se vám potom servíruje. Jo? A už umíte vařit. Jo? V tuhle chvíli umíte základ všech omáček. A ono samozřejmě by to nebylo úplně dobrý, ono by to, tohle by bylo jako tohle fakt hnusný. Jako, jo? To nejde udělat podle mě dobře. Takže se potom do toho základu a už se dostáváme k tomu třeba, co znáte, je guláš. Jo, u toho guláše bych to maso opek, dal bych ho pryč a v tom, co mi tam zbylo, tak uděláte dohněda cibulku, vrátím maso, zaleju vodou, jo, a máte guláš. Případně do některých gulášů, nebo pokud bychom zajeli takový ten český guláš, tak do toho dáte papriku, že v tom tuku vlastně uděláte paprikovou jížku a v té tu pak jako rozmixujete nebo rozšleháte a v tom dál potom vaříte. Na omáčky jsou v české kuchyni zná 4 základy omáček. Je to cibulový základ, to je potom to asi nejběžnější uho, jako to uho čistě z vody, s tím se asi už snad proboha nikde nepotkáte. Další základ, který znáte, je ten, co máte na guláš. Cibulovo-paprikový. Já udělám cibuli do hněda, paprika tu nesmím spálit a zhořkne. Další základ je cibulovo-slaninový. Cibulová slanina se používá do omáčky, když máte, děláte ptáčky. Jo, uděláte si toho ptáka, toho opečete, protože zase chcete dát barvu, potřebujete tam ty akrylamidy, prostě potřebujete ochutit ten tuk a potom se do toho, typicky to neděláte na sádle, dělá se to na slanině, ta slanina se vám úplně rozpustí a tam potom přidáte tu cibuli a to je ten slaninovo-cibulový základ. No a poslední základ, to nejlepší jídlo z českých jídel, to nejsvátečnější je svíčková, jak už jsme se tady bavili. A to je zeleninový základ, nebo cibulovo-zeleninový. Jo? Že tohle jsou 4 základní vzory v české kuchyni. Pokud se bavíme o takových těch klasických jídlech, co máte prostě v jídelnách. Jo? Tady vidíte, když si tohle přečtete, tak tady máte ten cibulový základ. Jo? Když bych do tohohle z toho, tak přesně jak vidíte tu recepturu, když bych do toho přidal kyselou okurku na konci, co dostanu? Znojemskou. Když do toho dám párek, dostanu frankfurtskou. Když do toho dáte vajíčko, dostanete štěpánskou. A najednou umíte už 4 další jídla. Chcete udělat houbovou omáčku, tak co do toho asi dáte? No, houby překvapivě. Chcete udělat hovězí plátek na pepři, no tak zdvojnásobíte dávku pepře a máte to na pepři. Všecko to tady je. Jo? Všecko to tam je. Takže ta česká kuchyně vlastně vychází z tohohle z toho vzoru. Vy uděláte uho a do toho uha jenom něco přiděláváte a tím vyrábíte obrovskou škálu jídel. Jo, samozřejmě můžete do toho třeba, když to chcete mít jako fakt pěkný, do se do toho kousek másla. Tím se říká, že tu omáčku naleštíte, že ona pak takový krásně lesklý povrch. Jo. Když dáte do toho smetanu, tak máte další variantu úplně té stejné omáčky, ale prostě jenom, že se přidal, když se do něčeho dává smetana, tak většinou to je jako, že to je něco, to by to bylo jako hovězí přírodní plátek jemný. Jo. Jo, to jemný znamená, že tam je ta smetana. Jinak ten výrobní postup, jinak to, co se hodně učí na učňáku, tady jsou starý čísla, to už je starší prezentace, já jsem to úplně nektazal. Pokud vlastně chodíte na učňák, tak jedna z věcí, kterou se tam učíte dělat, tak počítáte cenu toho jídla. Jo, to znamená prostě, kolik stojí všechny vstupní suroviny, jo, prostě musíte být schopni vypočítat cenu jednoho jídla na surovinách. A ta cenotvorba těch jídel v restauracích je taková, že vy spočítáte jenom vstupní suroviny a pak restaurace jako celek má takzvanou kalkulační přirážku. A v kalkulační přirážce, to je nějaká konstanta, a tam máte započítaný pronájem, energie, zaměstnance, prostě všecko. Z toho máte vypočítanou kalkulační přirážku. Napadne vás, jaký jsou kalkulační přirážky? V jakých řádech?
jsou to vyšší stovky procent, jsou kalkulační přirážky. Samozřejmě záleží podle typu provozu, protože jestliže já budu dělat tři jídla, tak já budu jich dělat 1000, tak samozřejmě tam ty vstupní náklady budete mít jiný, potřebujete a nepotřebujete, a nebude to třeba ještě navíc jídlo na rozvoz, tak vy tam nepotřebujete prostě tu obsluhu, jo, nepotřebujete tyhle ty věci. Ví lidi se vždycky divějí, proč za kohoutkovou vodu mám platit 5 korun. Někdo vám to musí donést, někdo musí koupit tu skleničku, někdo to potom musí tu skleničku po vás umejt. Jo, a ta voda sama o sobě samozřejmě nestojí nic, ale to kolem je v tom vždycky drahý. Jo. Já občas, když doma vařím, tak si normálně tyhle ty kalkulace dělám tak jako z profesionálního zájmu. A zjistíte, že hovězí plátek přírodní, jako se dá uvařit za 8 kaček na porci. Teď už to bude asi 15, dobře. Jo, ale dostanete se jako za 50 korunu jako uvařím. Samozřejmě tohle je obrovský problém, protože lidi, kteří opravdu nemají peníze, tak oni, ty lidi většinou vařejí tak, nebo pokud opravdu jsou na tom hodně špatně, vařejí tak, že oni musí plánovat typicky na týden dopředu, protože oni prostě nemůžou koupit kilo cibule. Oni koupí jednu cibuli, ale jednu cibuli já do jídla nespotřebuju. Takže mi zbyde půlka cibule a tu já musím během toho týdne spotřebovat, aby se mi neskazila, že nemám peníze. Jo, na tohle jako najdete na internetu plno článků od těchto z těch lidí, kteří v takovéhle situaci byli, tak je pak docela jako opravdu zajímavý se na to podívat, že to plánování tam potom funguje jinak. Jo, nevím, jestli jste se potkali s termínem ekonomie chudoby. Já když jdu na nákup a vidím, že je něco v akci, tak to prostě nakoupím, mám to doma kde skladovat, jo, prostě, a je mi jedno, jestli utratím na nákupu o 500 víc, jo. Maminka vždycky říká, je tady tohle, co je v akci, ten prací práše. Říká, mami, musíš se dívat na jednotkovou cenu. Ne, že to stojí 100, ale kolik stojí ta jedna věc, to jednu věc, kterou dáš třeba do myčky. A najednou člověk zjistí, že když koupí balení za 1000 korun, tak je levnější, než to nejlevnější třeba po 100. Ale člověk musí mít ty volné peníze. Jo. Takže potom tyhle ty rozpočty je docela zajímavý si někdy zkusit udělat. Jenom pro představu, já nevím, jestli tady mám pepř. Vidíte tam pepř někde? Jo, minc pepr, třetí řádek. Tak když zjistíte, kolik stojí kilo koření, to jsou neskutečné pálky. Jo, prostě kilo koření stojí úplně šílený peníze, ale vy typicky ten 5-gramový pytlík vám bude doma, když se pojádáte, jak jsou velký ty pytlíčky koření, to jsou jednotky gramů. A ono nám to většinou stačí na strašně dlouho. Jo, ale když se podíváte pak na tu kilovou cenu, tak to jsou prostě, opravdu, já když jsem to viděl poprvé, tak jsem na to opravdu koukal, jak péro z gauča, jak je to vlastně šíleně drahý. Jenom pro zajímavost, tyhle ty výpočty těch cen se na učňáku dělají ve Wordu. A když jsem jim tam učitelce poslal, že tam jako, že jsem udělal na to připravil normálně příčetnej Excel nějakej, tak řekla, ne, to je složitý, to jako... Bez vzorečků, oni nedají vzor, jako... ty chytřejší, no. Čekajte, já vám zkusím ukázat, jak to vypadá, jak to, co vlastně, jakoby... čekajte, kde to mám? Tak, počkejte, mám tady nějakou českou prasárnu. Vepřové v mrkvi, je, to je nádherný. Prosím vás, je to furt to stejný, akorát do toho dáte mrkev, jo. Tohle je takzvaný receptový list a podle toho se vaří jako v provozech. Jo, vy máte přesně daný ty ingredience, máte k tomu daný ten postup. Jo, tomu se říká ne recept, ale technologický postup. A tady potom vidíte, že mám nějaký výpočty, kolik prostě co stojí. A tady potom je vlastně ten technologický postup, ten výrobní postup toho daného receptu. Tohle z toho by vlastně, když přijdete do kuchyně, byste začali vařit a bude to opravdu nějaká vývařovna typu menza nebo něco takového, tak vlastně tohle z toho dostanete ráno do ruky,
podle toho si to všechno se začne připravovat a podle toho se to potom vlastně vezme a uvaří, aby to ty jídla by teoreticky potom měly být vlastně identický a mělo by to prostě fungovat úplně, úplně stejně. Tak, já vám pak ještě ukážu nějaký další tady vtipný věci z učňáku. Tak. No a potom to vlastní vaření, já jsem přemýšlel, že bych vařil rovnou tady, ale to bych, jednak bych to asi nestihl, aby to bylo měkký. A my jsme na jednom Instalfestu opravdu jsem vařil. A tam jsem jako dovářel rejži, že jsem měl jako kýbl chicken tikka masala a dovářel jsem rejži. A pak za mnou přišel hody, že už to nikdy nemám dělat, že ta učebna poměrně dlouho byla cítit vařenou rýží a někdo si stěžoval prý opakovaně. Jo? Že proto dneska nevařím tady. Jo. Tak, nahoře vidíte krásně dva plátky hovězího masa. Tohle vypadá na váleček, někdy se tomu říká jaký falešná svíčková. Takže když si dáte svíčkovou v hospodě, tak velmi pravděpodobně to určitě nebude svíčková, protože tam to kilo v tuhle chvíli se pohybuje někde 800 korun za kilo a to dostanete jako poměrně jako ne maso, který byste chtěli úplně si z něj dělat stejky. Tahle falešná svíčka nebo váleček, ono to má nějaký pěkný tvar, z tohohle stejk v podstatě neuděláte, byla fakt žvejkačka, ale na to dušení, když chcete pěkný maso, to není špatný, nebo nějaká kejta. Pak cibulka, sádličko, základ, nasolit, napepřit. Všimněte si tady tohle, co vidíte tady, tohle, proč to mám tady takhle ošklivý? Nevím, jestli to tady bude vidět. Proč tady mám tady tenhle ten ošklivý jako zářez, víme? Aby se maso nekroutilo. Výbor, vy jste kuchaři tady někdy všichni, ne? Je zajímavý, když tohle speciálně neuděláte s vepřovou pečení, ale já s kotletou, tak prostě udělá takový to ucho vepřový, to udělá potom. Tak, opeču si to pěkně a tady už vidíte, jak se mi dělají. Tadyhle vidíte krásně tu připáleninku. Jo? Ty připáleninky tam chceme, tam je ta chuť potom. Jo? Všecko lehce připálený je dobrý. Jo? Nesmí to být do černa, to pak zhořkne. Jo? Takhle to má vypadat, jo? Tam máte ty nápeky. Tak. Vyndám maso pryč, teď tam udělám cibuli, jo, a krásně se mi to tady chytá, jo? Takhle to má být. To pak udělá tu krásnou barvu a chuť. Samozřejmě, aby se vám to nespálilo, tak nejjednodušší, co můžete udělat, že tam kápnete trošku vody a ta voda, ten výpek, jako toho prostě, ten výpek to krásně odvaří. Jo, a přestane se vám to připalovat. Většinou v hospodách se používá nerezový nádobí, protože se nejlíp udržuje z hlediska hygieny, prostě všeho. Já na ty dušené věci mám nejradši litinový nádobí, protože to daleko líp prostě rozvádí teplo, prostě dělá a hlavně ty pokličky jsou dělané, že z nich opravdu krásně prší, že to pak vůbec nepodlejváte. Jo. U toho litinového nádobí tam ten cenový rozpětí je úplně obrovský. Vám hrnec může být za 700 z Lidlu, nejsou špatný. Já vždycky to dělám tak, když chci něco vyzkoušet novýho, tak si koupím to nejlevnější, co mají v Lidlu, abych si otestoval, že mi to bude vyhovovat a pak si koupím teprve to pořádný. Jo, takže litinový hrnec z Lidlu krásně funguje. Jo, fakt nejsou špatný, pokud chcete nějakého štauba nebo francouzský, tak tam se pak připravte, že ten hrnec bude stát nějaký vyšší tisíce, jako kvejdle hrneček. Jo. A ten rozdíl není zas tak veliký, překvapivě. Mám krásně opečený masíčko, cibulka pěkně, ta cibule tady by mohla být ještě tmavší. Na guláš by měla být ještě tmavší ta cibule. Já se vždycky bojím, že to spálím. Tak, tohle je ta šťáva, co vám vyteče z masa. Tyhle věci vždycky schraňujte. Jo, to je prostě nalejit zpátky. No, pak se to začne trapně dusit. Jo, zalejete to normálně vodou. Začnete dusit. Dokud to není měkký, dám pryč, vydusím zpátky na tuk, to, co tam bylo, zase úplně vydusím zpátky na tuk. Tady je potřeba to pak zasypat moukou. Jo, ta se začne taky trošku, mouku se opeče. Vypadá to pak takhle nějak. Jo, tady se to krásně je potřeba úplně, aby tam nebyla ta voda. Jo, vidíte, že se z toho vůbec nekouří, už tam nemám vodu. Jo, takhle to musí být krásně barevný. No, pak už se to jenom rozvaří, předsedí zpátky a máte. No.
Tenhle proces, který jste viděli, je otázka na typicky 2-3 hodin, aby to za něco stálo. Jo, protože tu cibulku nemůžete dělat na velkým plamení, možná byste ji strašně rychle spálili. Takže třeba, když jsem dělal u kámošů, jsme si dělali vepřovou s knedlíkem se zelím, tak vlastně dal jsem pít maso, normálně jako pod pokličku, to maso krásně pustilo šťávu, maso pryč, bylo teda, dal jsem teda cibuli, maso, to se dalo jenom pít, to maso pustilo šťávu, maso šlo ven, úplně vydusit na tuk. Občas tam třeba u některých más, já jsem měl plecko, to není tak tučný, tak třeba tam musíte ještě přidat na konci třeba lžíci sádla, jo, abyste tam nějaký ten tuk, měli jste tam víc toho tuku. A jenom prostě to vydušení na ten tuk, tak prostě trvá třeba hodinu, protože to maso klidně pustí 0,5–3/4 litr vody. Jo, pak když to ještě opejkáte, provařujete mouku, tak prostě to trvá. Jo, takže je to takový, že já začínám, jako takovýhle jídla začínám jako vařit 8.–9, abych měl jistotu, že v poledne půjdu opravdu ve 12, budeme mít hotovo a půjdeme na servis, půjdeme na talíře. To provážení té mouky. Vždycky, když někam dáte mouku, pokud to není jížka, protože ta jížka už je udělaná, že jížka prostě opečete mouku v nějakém tuku, ať už v másle nebo v sádle. V těch levných provozech to dělají ve voleji, ale to je fakt nechut. Jo. O, jako není dobrý, maslíčko nebo sádlo. Jo. Tak ta jížka už je hotová částečně, takže ta jížka se nemusí provářet tak dlouho. Typicky se jížka prováří třeba jenom 5 minut nebo něco takového. Mouka jako taková, když tohle zapráším moukou, tak se to prováří 20 minut minimálně. A dokonce ve starých recepturách bylo, dokud se nezačne oddělovat tekutina od tuku. Jo, to jsou takový, to určitě jste někdy viděli, že stojí někde ten hrnec s tou omáčkou a na povrchu plave tuk. To je tím, že to je už moc, nebo teď už se je to považovaný za to, že to je moc provařený, a se mi tam začaly separovat ty jednotlivé části té tekutiny. A samozřejmě by to mělo být tak, že se to jako promíchá, anebo se dělalo to, že se ta omáčka brala od spoda, aby na ní toho tuku bylo co nejmíň. Jo. Jak kdy. To, co já mám rád na té české kuchyni, a vlastně tohle byla prezentace pro nějaký moje kolegy historicky, tak to, co já na těch jídlech je dobrý, že se ty jídla dají strašně dobře skladovat. Jo, že prostě pokud to jídlo vezmete a rychle schladíte, nebo tam jsou na to, v restauraci je to na to norma, za jak dlouho, o kolik stupňů musíte schladit, ale tam na to mají zařízení, který se jmenuje šokér. Šokér je mrazák, který vy vychladíte na minus 30 stupňů, minus 40. Ty věci do toho dáte a ono to prostě prudce, opravdu hodně prudce schladí a zamrazí. Jo, šokér se tomu říká. Manželka mi to nechtěla dovolit tomu. Na druhou stranu, pokud i máte v obyč ledničku, tak ty jídla tam můžete skladovat poměrně dlouho. A důležité je, že ty jídla se dají strašně dobře ohřívat. Na ohřívání jídel těchhle z tohohle českého typu rozhodně nikdy nepoužívejte mikrovlnku. Vy potřebujete, aby ta omáčka prošla varem, abyste tam, kdyby se vám tam náhodou něco namnožilo, abyste to pobili. Jo? Že aspoň minutu by to mělo projít varem. Jinak skladování potravin, já nejradši jako techniku, kterou hodně rád používám na vaření, tak je sous vide, takový to, že to zavakujete, dáte do vodní lázně a na nějakou poměrně přesnou teplotu se to dělá nějakou dobu. Tak třeba pokud děláte takhle maso a to maso tam dáte prostě na 80 stupňů, budete ho tam mít typicky 12–14 hodin, tak vlastně jste vyrobili polokonzervu. Jo, to vydrží poměrně jako neslušný zacházení z hlediska jakoby dodržení teplotního řetězce, vydrží to poměrně hodně. A když byste ten stejný proces opakovali třeba o 2 dny později, tak ještě, jakoby, protože oni ty spory, když tam nějaký zbydou, tam oni se vám začnou líhnout, ty spory vydrží strašně moc. Ty typicky 2-3 dny jim to trvá, když tenhle proces uděláte ještě jednou, tak vlastně docílíte jako poměrně zase jako slušný sterilizace toho jídla, vydrží vám to o to díl. Jo. Na tohle všechno jsou normy, já si je nepamatuju, jak co dlouho můžete skladovat mražený nebo to, ale pokud máte mrazák, který vám dává aspoň minus 19 stupňů, tak tam takhle uvařený oběd vám tam prostě vydrží několik měsíců a nemusíte mít strach, že by se vám z toho potom něco bylo. A samozřejmě vždycky provařit. Jo? Tak, jenom, jo, to jsem tadyhle ukazoval a poslední věc, kterou tady mám, vyhýbejte se skladování rýže a těstovin. Jo, to jako,
tím, jak je tam hodně vlhkosti, je to takový jako malinkatý, tak tam se ty brebery množí jako opravdu hodně, hodně dobře. Takže to byste skladovat neměli. Obecně ty přílohy je dobrý neskladovat. Jo, prostě to hlavní jídlo, kde máte tu tekutinu a to maso, to jde dobře potom provařit, jo, tak abyste tam prostě ty brebery pobili, ale rozhodně bych asi tohle nedělal s nějakou rejží nebo těstovinama nějak jako moc dlouho. Jako rejži jeden den v lednici, pak už to vyhazuju. Tak. Co vám tady ještě ukážu? Ještě chviličku máme. Ne, tady už nic zajímavého není. Tak jenom pro... Počkejte, ať se díváte na něco hezkého na mě. Tak. Tyhle ty návrhový vzory, o kterým jsme se tady bavili o české kuchyni, ukazoval jsem vám prostě, jak, nebo jsem vám trošku řekl, jak fungují ty omáčky nebo příprava těch omáček. Ono zjistíte, že většina kuchyní funguje identickým způsobem. Máte rádi takovou tu klasickou čínu, jako jestli dáte kung pao a švej žužu a tyhle si jakou tu klasiku, jak tam máte tu maso a zeleninu, k tomu ta hnědá omáčka, hromada rejže. Sás návrhový vzor, jo. Vezmete maso. Většinou se to maso dává do vajíčka se solamilem, se škrobem. To promáchá, promícháte, má to z toho jako je blivaj zdivnej. Problém je, že musíte mít, opravdu nesmíte se bát brutálně rozpálit pánev, až se z ní kouří. Protože tady se to všechny ty čínský, bo obecně asijský jídla, si připravují na pánvích s hrozně vysokýma teplotama. My na to nejsme vůbec zvyklí. Ale opravdu na to nejlepší těžký litinový wok nebo kovový wok. Ten dáte, rozpálíte, se z toho kovu začne kouřit, pak to zalijete olejem, z toho se začne kouřit a hrozně rychle osmažíte maso. Maso jde ven, naházíte k tomu nějakou zeleninu a podle kombinace masa a zeleniny se to jmenuje různě. Jo? A prostě, když je kung pao je typicky kuřecí maso, čili paprička, pepř, sečuánský pepř a buráky. Jo? A když bych ke kuřecímu masu dal nějakou jinou zeleninu, se to bude jmenovat jinak, ale furt je to stejný. Ta zálivka, co se do toho leje, co tam dělá tu vomáčku. Kuřecí vývar, trošku sojovky, trošku vína na vaření, čínský víno na vaření, se to jmenuje taková červená lahev, to je, prodává se tady jedno jediný u nás. A zase solamil na zahuštění. To je Čína. Jo? A podle jenom toho, co tam, jakou tam dám zeleninu, jakou tam dám maso, tak to má 300 názvů. Ale ten záliv je furt stejný v podstatě. Jo, to je furt to stejný. Jestli máte rádi takový ty smažený nudle asijský, smaženou asijskou rejži, zase je to furt to stejný. Zázvor česnek na začátek, pak nějaká zeleninka, pak se do toho dájí občas vajíčko, občas ne, občas maso, občas ne. Dáte do toho buď rejži, anebo nudle. A ta zálivka, která tam je, lžíce sojovky na osobu, lžíce ústřiční vomáčky na osobu, a když to má být jako víc Thajsko a Vietnam, tak tam přidáte rybí vomáčku a pokud to má být víc Singapur, tak ji tam nedáte. Jo? Takže ve všech kuchyních to funguje vlastně strašně podobně. Jsou samozřejmě výjimky, jako je kuchyně francouzská, která je úplně šílená, to vůbec nejsem schopný vařit, protože to máte takovýhle seznam ingrediencí a začínáte vařit 14 dní dopředu, což už i na mě je moc. Jo, já jsem zvyklý tak ten den jako svíčkou dělám vždycky den dopředu, protože se musí odležet gulášek taky. Jo, ale jako začínat týdny dopředu už je na mě jako opravdu moc, což je ta francouzská kuchyně. Italská kuchyně má taky svoje specifika, ale většinou to, co vím o té italské kuchyni, tak tam většinou vždycky začínáte nějakým česnekem na oliváči a pak se do toho dávají rajčata v různé podobě a pak se do toho přidá nějaký těstoviny a máte italský jídlo a posypete to parmazánem nebo pekorínem, že jo. Tak to je většina těch základních italských omáček vlastně takhle funguje. Taková ta al pomodoro, to není nic jiného než rozmixovaný veloupaný rajčata vlastně. Jo, ale je to dobrý, jo, je to fakt chutný. To o tom jako, ne, jako to. Nebo penne al arabiata. Máte rajčatovou omáčku a to arabiata znamená, že jsou nasraný. Tak se do toho dává chili paprička, jo, tím to jako rozčílíte. Jo, ale zase je to vlastně jenom rajčatová omáčka s chili papričkou a česnekem, nic jiného. No, rozmačkaný rajčata. Tak, jak jsme na tom s časem? 5 minut, dotazy nějaký?
Počkejte, já vám ještě ukážu svoji závěrečnou práci s učňáku. Je, kde jí mám? Myslím, že tady budeme mít spoustu dotazů. Tady já sám mám spoustu dotazů. Ještě bych řekl, že třeba takový návrhový vzor z Nizozemska, z nizozemské kuchyně. Za prvé, takové pravidlo, které jsem někde slyšel a docela platí, je, že země, které jsou katolické, tak většinou mají dobré jídlo a země, které jsou protestantské, tak tam většinou jíst moc nechcete. Nizozemsko je protestantská země a její návrhový vzor v podstatě funguje tak, že se rozvaří zelenina tak, až ztratí veškerou chuť a následně se rozšťouchá s bramborami do jednoho takového jídla, které se jmenuje stampot. A jsou to prostě bramborová kaše, ve které je přimíchaná rozvařená zelenina. A taky to má mnoho způsobů, mnoho variant. Jenom pro představu, jak vypadají závěreční zkoušky na učňáku pro kuchaře. Píšete závěrečnou práci na téma, který dává ministerstvo školství. Já jsem dostal téma srdečné pozdravy z hájovny. Na to si ten ubohej učeň musí vymyslet desetistránkovou věc. Já jsem šprtám, mám stránek 17. Jo. A zdaleka největší peklo pro ty studenty je to, jako musíte sestavit menu, slavnostní menu se sestavuje šestichodový, a děláte párování na vína. Já jsem udělal párování na pivo, protože bílý, červený a dohromady to růžový, že jo. Takže o víně vím úplně kulový. Takže jsem dělal párování na víno, na což se musela na učňáku sejít komise, jestli to smím dělat. Že se vždycky páruje jenom na vína. Ta komise uznala, že teda smím. Pro ty děti je tam naprosto totální peklo, že tady musí napsat něco v angličtině. Jako ty děcka to prostě nedávají. Jo, prostě nedají to. Jo, s tím mají tohle je pro děti na tom obrovský problém, že musí mít odstavec v angličtině. Tím to začne. Potom máte 40 otázek na písemnou část. Z písemné části, v písemné části na to máte 4 hodiny. A píšete z paměti recepty. Nepíšete gramáže. Já jsem do šouletu zapomněl na majoránku. Takhle jsem to odevzdal a říkal jsem do prdele majoránka, že jo? Mi chybí v šouletu. Potom tohle z toho jídla, ty dvě jídla tady z tohohle z toho musíte uvařit před komisí. A potom si vylosujete dvě jídla tamhle z těch norem a ty vaříte třeba pro 100 lidí. A samozřejmě nemůžu zapomenout na ústní zkoušku. Jo, tam jsem měl vajíčka. To bylo super, úplně, to byla fakt prča. Tam oni byli nějaký nápomocní, oni jsou tam hodní na tom učňáku. Před mnou tam byla, víte, co to je takový jako rare maso, medium rare, víte co? No, rare je tenký maso a well done je tlustý maso. Jo, a to jsem takhle si, takhle jsem trhal nechtama. To jsem říkal, že to není možný, ale i takový vám vaří, jo? A na druhou stranu tam byla, třeba jsme tam měli paní, která byla úplně fantastická, ta vařila v důchoďáku a ta prostě měla ráda ty svoje důchodce, jak je prostě vařila a chtěla se zlepšit. A byla ta byla úžasná, ale pak tam byly prostě well done, takhle tlustý maso. No. Tak, dotaz nějaký. Přesně, kdybyste si náhodou chtěli otevřít restauraci, nedělejte to. Koníček krásný, práce hrozná. Je tady nějaký dotaz? Jestli ne, tak já mám zásobu. Támhle něco je. Je to taková pitomost, ale přemýšlel jsem, co se týče toho schlazování jídla. Dal by se použít tenhle ten účel něco obdobného, jako jsou ty, jako jsou zmrzlinovače, prostě vychlazená nádoba. A víte, že jo, já zmrzlinovač mám doma, to mě nenapadlo. Ve zmrzlinovači můžete vychladit tu nádobu, já nevím, oni dělají přes, jako dělají minus 25, 30. Tam bych se akorát bál toho objemu. Ona vlastně výhoda toho šokéru je, že to je opravdu lednička
A vy tam toho dáváte jako hrozně málo vlastně. Takže tam toho třeba na lednici, která má v objem 60 litrů, tak tam dáte třeba jenom 10 kilo potraviny. Takže tam to jakoby je daný tím hodně tím objemem. Ale tohle musím zkusit. No já právě přemýšlel, protože kdybych tohoto zkusil v lednici, tak prostě lednici odejovnám. Ne, do lednice nemůžete. Tohle z toho doma v podstatě jediný, jak můžete doma něco schladit, tak je opravdu napustit vodu do umyvadla a furt tam přilejvat studenou a nechat jako jediným, to je jediný čím vlastně velký objem doma schladíte, té ledničku byste si zničili, že jo? No, mě jako napadla úvaha, protože naštěstí mám dostupný suchý led. Jo, ale do čeho s tím, že jo? Proč ne? Ještě za tebou byl možná, myslím, nějaký dotaz? Tady, jo. Jsem se chtěl zeptat, co se děje s tou stovkou jídel po té, co se u té zkoušky uváří? Jako na tom učňáku? No, chodí se vařit normálně do provozu. Že to vaří tak, že třeba já jsem vařil risotto a polívku květákovou a snědli to zaměstnanci hotelu Diplomat tady na Kulaťáku. Hotel nezavřeli potom, jak to asi dopadlo dobře. Tady někde nějaký dotaz? Jak já mezi tím... Jo, tady je dotaz, výborně. Já mám len otázku ohľadom zeleniny v týchto navrhových vzoroch. Lebo mi príde, že väčšina českých aj slovenských jedál je prostě sacharid jako príloha, maso, omáčka a stále mi príde, že tam nie je zelenina. Tak ako je to v týchto knihách? Je to tak, tam samozřejmě, tam jsou i dietní jídla a takovýhle věci, to tam jako najdete. Ale ta klasika je opravdu tohlensto, protože ta zelenina je drahá a není celosezónní. Samozřejmě najdete tam jídla, jako je lečo, najdete, jsou tam zeleninové přílohy, jsou tam i jako vegetariánské jídla. Prosím vás, vegetariánské jídlo je třeba buřtguláš. Protože norma, maso je pouze svalovina. Maso je pouze svalovina. Takže buřtguláš je vegetariánské jídlo podle normy. Jo? Dávejte si na to bacha, jestli jste vegetariáni, jo? A tukový rohlík se jmenuje tukový od toho, že do něj patří sádlo. Že ani rohlík není vegetariánský, pokud je dobře udělaný. Těch zeleninových jídel je tam opravdu hodně, ale historicky to byly primárně sezónní záležitosti, to byly hlavně sezónní záležitosti. Jo, když já si vezmu i jako malý kluk, si pamatuju, tak prostě rajčata byly jenom, když byla sezóna rajčat. V zimě jsem si rajče nekoupil. Jo. Takže samozřejmě najdete tam, jako já miluju lečo. Prosím vás, lečo, s vajíčkem nebo bez? Tak kdo s vajíčkem? Tak už mi nikdy nechoďte na přednášku. Stejně tak, můžeme dát koriandr, jo nebo ne? Kdo má rád koriandr? V pořádku, vychoďte. Jo. Jak dělám asijský jídlo, tak tam prostě takhle hrstě koriandru. Děti to nenávidí, já s ženou to jíme. Jo. Každý má svoje samozřejmě. Já třeba nenávidím houby. Zítra budu dělat houbovou omáčku pro babičky. Každou neděli k nám chodí babičky naše na oběd. Zítra budu dělat houbovou omáčku, protože jsem si přivezl hříbky. Tak se těším. Měl kolíček na nose. Neuvěřitelné. Máme, čas nám tak nějak vypršel, takže já si svoji otázku nechám někdy na příště. Náhodou, kdyby se někdo ještě hlásil, poslední nehlásí, dobře, tak ještě jednou děkuju, Štěpán Bechyňský. Jinak, kdo chcete, já se tady budu balit, tak se přijďte pojat tady do těch knížek, jestli chcete. Díky moc a my tady budeme pokračovat po půlhodinové přestávce.